Hele, do chvíli, ty. Masakr. No, to je fakt dobře běhne. Koukám, ten třeba tě veselější tady. Pán to zase poslali z toho západu. To byly určitě imperialisti. No. Dneska by se říkalo moderně, hele, to je pěkná hypercela. No, ona to je teda, no, ale doufám, že hyperprčic. I ta cela. Celá. Hyper. No, ještě že malý odčesal třešně, jo. Jinak by jsme byli bez ní. Je, my jsme takový předvídavý formáři. No, ty jsem to ze šárkou venku, tak s tím chodítkem takový, že zali kroupy. Když se stačí pro telefon, tak by tady zbyla ta nádherná hypercela. Víď?